Thank you.
Tyhle papíry by mohly být zajímavý. Jihovětnamský papíry vypadají falešně. Thank you.
Jihovětnamský papíry vypadají falešně. Thank you.
Liško 1, tady Rudá Váška. Vidíme pilota, je severně od velkého kopce poblíž nějakých budov. Thank you.
1, tady rudá váška. Vidíme pilota poblíž nějaké budovy. Jihozápadně od velkého kopce. Díky bohu, našel jsem tě. Jsi v pořádku? Žádná zranění? Jsem OK. Ale chlapi, co byli se mnou, ty jsou v prdeli. Rejžežrouti už je určitě mají. Zavolám vrtulník. O mrtví se postaráme, až budeme ve vzduchu a dostaneme nějaký posily. Rudá váško, tady Liška 1. Našel jsem pilota, příjem. Tady rudá váška. Dobrá práce, Liško. Příjem. Rudá váško, tady Liška, díky. Potřebujeme okamžitě vyzvednout. Příjem. Liško, tady rudá váška, potvrzujeme. Přesuňte se k nejbližší farmě a vyhoďte dýmovnici. Příjem. Rudá váško, tady Liška 1. Rozumím, konec. Rudá váško, tady 6.